Tak já budu, vážení přátelé, za pár dní rodit. Mám z toho upřímně řečeno dost velký strach. A to nejsem žena žijící v chudé části Kambodže, kde ještě donedávna byla bohužel velmi vysoká úmrtnost u porodů, která klesla o 70% od chvíle, kdy do těchto míst člověk v tísni vysílá svoje porodní báby, asistentky a tak dále. A to i díky vám. Takže kdyby mi někdo chtěl udělat radost teďka před Vánoci, nebo kdyby si někdo lámal hlavu třeba i z mých kamarádů, příbuzných, který tímto zdravím, co jako pořídit mě nebo tomu miminku, tak my už nic nepotřebujeme. Děkujeme za to, že na nás myslíte, ale chtěli bychom, abyste spíš mysleli třeba na tyto ženy v Kambodži. Jeden ten takzvaný bezpečný porod stojí 800 korun. Bezpečný je opravdu hodně, protože zachraňuje životy. Proto tomu člověk v tísni říká skutečný dárek, takže já bych prosila o tento skutečný dárek k Vánocům, k porodu, k čemukoliv, co uznáte za hodný, uděláte mi tím radost a myslím, že tím uděláte radost sobě, protože zjistíte, že to k něčemu fakt je.